A já teda teďko přečtu jednu pasáž ze Silmarillionu, která to popisuje. A ještě nutno tady podotknout, že Finrod měl ještě jedno jméno, to je Felagund. A tady je nazývaný právě Felagund. Takže aby tomu dali trpaslíci tohle jméno. Lidé se probouzeli a naslouchali Felagundovi, jak hrál na harfu a zpíval, a každý si myslel, že je v nějakém krásném snu, až si všiml, že vedle něho bdí i jeho druhové. Pro krásu té hudby a v úžasu nad tou písní však nepromluvili a ani se nepohnuli, dokud Felagund hrál. Ve slovech elfského krále byla moudrost a srdce, která mu naslouchala, moudřila, neboť to, o čem zpíval, stvoření Ardy a blaženost Amanu za stíny moře, jim před očima vyvstávalo jako jasná vidění a jeho elfský jazyk si jejich mysl vykládala podle schopností každého z nich. Proto nazvali lidé ve svém jazyce krále Felagunda, s nímž se setkali jako s prvním ze všech Eldar, Nóm, totiž moudrost, a jeho lid po něm nazvali Nómin, moudří. Zprvu dokonce věřili, že je Felagund jedním z Valar, o nichž slyšeli pověsti, že bydlí na dalekém západě, a to byl, jak tvrdí někteří, důvod jejich putování. Ale Felagund mezi nimi zůstal a učil je pravému poznání a oni si ho zamilovali, přijali ho za svého pána a od té doby byli vždy věrni Finarfinovu domu. Každopádně Maglor s Maedrosem byli bratři a byli si velice jako blízcí. Kámo, chudák Maedros. Chudák Maedros, že? Nikdy to nezapomenu, co mu udělali. A to ještě jak dopad potom. No já nevím, jak se to ani o lidu Haleth. Asi, Haleth. Já nevím, jak to vlastně asi mám ani. Máš rád house? House? Jako muziku. Zdravíčko, přátelé, kolegové, diváci. Kolegové. Posluchačky, divačky. Koho jsem to zdravil? Tu Anička, veď. Anička. Ahoj Aničko. Ahoj Vincente. Ahoj Tadeáši. Zdravím tě, kolego můj. To je skvělý oslovení, kolega. Mimochodem, vítáme vás v našem podcastu Kronika Středozemě. Zabýváme se dílem J.R.R. Tolkiena. A tak, no. A teď se budeme zabývat dílem J.R.R. Tolkiena. Jo? Uvidíme. Jsme rádi, že nás posloucháte ještě. Jo, to ještě nezaznělo. To je důležité. A jak jste si všimli, protože my jsme to vlastně nějak ani jako nikam nedávali, že jsme vlastně změnili dobu, kdy vydáváme. Jak často vydáváme, spíš takhle. Takže můžeme to objasnit. Můžeme to objasnit. Protože já si myslím, že hodně lidí je teďka zmatených. Si říkají, co se děje? Skončili? Zemřeli? Nějaký přestěhovali se? Autisti šli pro mlíko? Z toho musí být úplně špatný. Jo, ty autisti. Už byli navyklí každý to pondělí. Každý týden. A teďka se svíjí v té posteli, vůbec nemůžou fungovat. Absolutně prostě. Asi. Proč to nevyšlo ten týden? Tak zdravíme naše autisty, kteří koukají na náš podcast. Čau. To mi připomíná tu epizodu s Osem. A to bylo ADHD lidi. Jo, to bylo ADHD. Ale autisty jsme řešili pan Blahoš epizoda. Jo. Takže byste se měli podívat na epizodu o panu Blahošovi a potom naší 10. epizodu bonusová? 11. epizodu. Ne, 11. normální. Nebyla bonusová. O Majar. Okay. Part 1. Part 2 byl na Hero. To bylo super. Což mě teda přivádí ještě k tomu, že jestli nás chcete podpořit, tak můžete na Hero. 3 € měsíčně, 2 bonusové videa s předstihem, všechny 4 videa a je to super. Prostě si to kupte. Uděláte nám velkou radost a podpoříte nás. Vy ani o tom nebudete vědět, že vám to odchází z účtu. Tak. A o čem dneska? O lidech. O lidech, to je pravda. Vlastně já už jsem se strašně těšil na tuhle epizodu, protože už to byla chvíle, kdy jsme se bavili pouze o tom seriálu Prsteny moci, o 2. sérii. No, a to náročný. Jsme jako teda ukončili, že co? Náročný. Velice.
ale už je to za náma. Teď máme 2 roky pauzu od tohohle. Možná 3 a actually nevím. Jo, Kam to 2 budem dětci. roky. To už budeme dětci, Strašně no. starý. To bude epizoda třeba 150 už. No nic. Ale každopádně dneska se vracíme tedy zpátky k lóru od pana Tolkiena. Dnešním pramenem bude zde Silmarillion a můžeme se na to vrhnout. Moc se těším. Moc se těším, ano. Takže doteď jsme se vlastně, v jakých epizodách jsme se už bavili o lidech? Ale jako... O Rohanu vlastně, o vzniku Rohanu. To bylo vlastně jenom o lidech, ale to už bylo jako hodně jako v pokročilý době. O panu Blahošovi. O panu Blahošovi, OK, vlastně jako jo. A ještě něco? Ne, a vůbec mě nic jako nenapadá. No podle mě to je totiž Asi jako to všechno. no. V rámci toho Gandalfa tak jsme asi zmínili pár lidí. Prsteny moci, no. Jako A tam prsteny moci nebo a počítat. o Isildurově tradici. To vlastně taky bylo. No tak každopádně. Schválně by mě zajímalo, a typni si, Tádo, kolik zhruba let si myslíš, o kolik let si myslíš, že jsme napřed oproti tomu, co jsme probírali v epizodě 10 o vzniku Rohanu? O kolik let jdeme zpátky k tomu vzniku těch lidí? Nebo probuzení lidí? Já přemýšlím, já jako vlastně, já vůbec nevím, co bych si měl tipnout. Nevíš? Hele, já fakt nemám představu. Plácnu 5000 let. To je actually hodně dobrý guess. Podle mě, já nevím jako přesně, ale tak 5500 let. OK. Takže, well done. Napíšu si. Je vidět, že už jako máš nějakou zkušenost tady a začínáš být taky expertem pomalu, ale jistě. No, ale jako vypadáváme hrozně věci ještě teďka, jak máme jak vlastně to vychází každý druhý týden a my se vídáme jako tady ve studiu. Protože když jsme natáčeli doma, že jo, tak to sice jako ty epizody stále za nic moc, teďka když na to zpětně koukám, ale zase jsem to měl každý týden, jsem dostával jako... Každý týden jsme něco... Takže jsem byl takový. To je pravda. No, ale každopádně, vznik nebo probuzení lidí, to bylo plánované už strašně dlouhou dobu. Bylo to obsažené v té hudbě. Leželo to prostě v poličce. Leželo to v poličce, no. Nikdo to nechtěl vytáhnout. Ne, vyloženě jako, když vydáváš video, tak buď můžeš dát, že ho publish, nebo schedule. Jo. Takže jako samozřejmě lidi byli stvoření Iluvatarem, tím nejvyšším, ano. který teda je furt v těch svých bezčasých síních a byli tedy obsaženy v té hudbě, ale nikdo ani Valar nevěděli, kdy to přijde, kdy se probudějí, kdy je konečně spatřej. Elfové byli vlastně probuzeni spoustu desítek tisíc let předtím s vlastně vznikem nových hvězd, ne prvních hvězd, ale nových hvězd, když vlastně Varda, manželka Manveho, vsadila na nebe nové hvězdy, tak se říká, že u jezera Cuiviénen, pardon, tak se probudili teda elfové, že jo. No a kdy se probudili ty lidé? Probudili se, když se Arien poprvé dostala na oblohu, neboli, teď to řeknu trochu ličtěji, když poprvé vyšlo slunce. To je dobrý. Bavíme se o lidech? Ty jsi to řekl ličtěji. Ličtěji, OK. Já vidím tu referenci. Vidíš tu referenci. Easter egg. No a teďko teda, a zároveň vlastně je to, jak jsem to popsal poprvé s tou Arien, tak to je zase pro lidi, co viděli 5. epizodu o slunci a měsíci, že jo. Vědí, kdo je to Arien. No, takže se probudili. A probudili se fakt hodně daleko od Beleriandu, což je hlavní vlastně dějiště prvního věku. A probudili se v zemi, v oblasti, která se nazývá Hildorien. A ten Hildorien vlastně už potom nebyl nějak mockrát zmíněný. On je tak strašně daleko a svět se přetvořil tak, že buď zanikl, anebo je někde úplně jinde mimo. OK. Oni se teda probudili, byli to ze začátku vlastně takový trochu zvířátka,
jako chováním i. Takže to nebyl úplně homo sapiens. Ještě ne, nějaký Homo erectus třeba. Homo erectus třeba. Ale vyvíjeli se podstatně rychleji než jako my. A to, aby se dostali do Beleriandu, tak jim trvalo zhruba 300 let. Což je nějaká chvíle. Ale zároveň jako fakt ta vzdálenost toho Hildorianu a toho Beleriandu byla opravdu jako velká. Jako Tolkien nikde nezmiňuje, jak moc velká, ale fakt velká. Já nevím, jak kdyby si šel třeba... Na měsíc. Pěšky. To zase asi ne, no. Pěšky. Tak. To je nějakých kolik? 300 000 kiláků, ne? Myslím. Nevím, asi jo. No. Takže první, s kým se potkali, tak byli Avari. Což zase, pokud jste viděli druhou epizodu, tak už víte, kdo jsou to Avari. A to jsou ty elfové, kteří zůstali okolo toho jezera Cuiviénen a neodešli vlastně s tím pochodem do Valinoru. Nebo prostě nevydali se na tu cestu, protože víme, že spousta jiných elfů se někde po cestě zasekla. No a to byly vlastně první elfové, první jiný bytosti, kteří uměli mluvit, nebo byli nějak víc inteligentní než zvířata, s kterými se potkali. A samozřejmě oni je naučili, řekněme, nějakým základům. Jo. Ale za chvíli se budeme povídat o tom, když porovnáš ty Avary, ty temný elfy a ty elfy, kteří jsou v Beleriandu, tak jak jsou úplně jako nízko, úplně podřadný ty Avary, kvůli tomu, že právě se nikdy nedostali do té blažené říše, nepoznali světlo 2 valinorských stromů a zůstali vlastně v temnotě dost dlouhou dobu. No, tak. Hydratace je důležitá. Já už jsem se dohydratoval. Ty jsi perfektní. A furt je tam kapička. To pak vylížu. Dobrý. Zase klínek. OK. Ještě asi důležitý říct, jak jim potom ty elfové v tom Beleriandu říkali. Jak jim říkali? Buď Atani. Což je v překladu druhý lid. Kdo byl první lid? Elfíci. Že jo? Protože oni taky vlastně jako elfové a lidi se nazývají jako Ilúvatárovi děti. A elfové, jelikož byli probuzeni první. Ti druzí Atani? Druhý lid. Tak Atani se to čte, ale píše se to Atani. Jelikož byli probuzeni elfové první, tak se jim říká prvorození. No, fajn. A nebo se jim ještě říkalo Hildor, což znamená nástupci. Jo, okay, takže Hildor to je taková... Hildorian. No. Takže to je taková zajímavost. No, fajn. A teda ono jim to fakt dlouho trvalo, než se dostali do toho hlavního dějiště, jak už jsem zmínil. Ale když se tam dostali, tak se dostali vlastně k pramenům řeky Talos, což je na jihovýchodě Beleriandu, na vlastně levém hřbetu Modrých hor, neboli Eret Luin. A tam se právě potkali s velice důležitou osobou. V tu dobu vyjel na lov Finrod. Finrod je syn Finarfina a Finarfin je poloviční bratr Fëanora. Takže Finrod, spousta men zase. A také Finrod je vlastně bratr Galadriel. OK. Takže taková zajímavost. No a on si právě vyjel na výlet na lov do této oblasti s Maglorem a Maedrosem. Maedrose už známe. Ano. O Maglorovi už jsme se asi taky zmínili. Každopádně Maglor s Maedrosem byli bratři a byli si velice jako blízcí. Kámo, chudák Maedros.
Chudák Manros, že? Nikdy to nezapomenu, co mu udělali. A to ještě jak dopad potom. Vím, jak dopad? Jak zmiňovali jsme to jako okrajově. Vlastně on se úplně jako zbláznil kvůli té přísaze a skočil vlastně do otevřené země. Potom, co byla poslední jako velká bitva prvního věku, tak tam skočil s tím Silmarillem a zahynul. Smutný konec. Ale jako Manros je hodně super postava. Jo, mě to bavilo. Je skvělá. Kam uděláme remakey všech dílů, co nebyly ve studiu. No, ale tohle prostě. bylo asi, ne, ve studiu? Nebylo. Ještě ne? To bylo u tebe. Jo, tak to byl ale poslední asi vlastně jo. nestudiový díl. OK. No každopádně on je ten lov omrzel. Ale Hero byl možná? Jo, je to na Hero. Takže jestli to chcete vidět, jestli se chcete dozvědět něco o Maedrosově zajetí a o zblížení Fingolfinovců a Fëanorovců, tak se na to podívejte, potom co si to zaplatíte. Jo, ještě jsme možná měli říct, že děkujeme všem, co už si to zaplatili. To jsme asi neřekli. Děkujeme. 10 lidí. 10 lidí, což je super. 10 000 už lidí, no. To jsem nečekal, že 10 000 lidí za jako za pár týdnů, no. Ještě když jsme teďko zvedli ten membership na $500. $500. Euro, je to v eurech. A dolar. Kolik, počkej, 500 euro, 10 000, to je 5 milionů? No, 500 000. 50. No, jo, 5 milionů. 5 milionů. No prostě docela nám to vydělává teďka. Máme teď 105 milionů dolarů, no. Nic moc. Fajn. 5 milionů dolarů. To je ostrý. To je hustý, no. Tak to je nájem takovej, jako u někoho ani to ne, že jo, zdaleka. U toho, kdo vlastní, tak to pokryje podle mě energie, těch $500. Těch 11 000, ne? V bytě. Já vlastně jako nevím. Podle mě jo. Nemám představu. Ještě se máme dobře, ještě bydlíme. U maminek, no. Já nechci odejít nikdy. Já nemůžu zapnout pračku, já nevím, co budu dělat. To bude hodně blbý. To bude hodně jako tvrdý pád. Aha. Takže až přijdeme, budeme v tom špinavém oblečení nevyspalý, tyjo. Zkroucený, protože nebudeme mít ani na postel. Madrace, tady madrace jsou drahý docela. Jsou drahý, jako fakt hodně. Mě by to nenapadlo, víš, jakože madrace prostě. To beru jak samozřejmost hroznou. Já hodně věcí beru jak samozřejmost. To bude takový... No a hlavně s tím bydlením jsou spojeny takový ty jako nečekaný výdaje, jakože rozbije se ti lednice a najednou 20 000 musíš jako jen tak dát za lednici. To bude hustý, ale jako... Třeba bych nemusel mít televizi. Já na televizi nekoukám. Tak ne. Občas jako pustím nějaký HBO nebo takhle na televizi. Když to chci mít jako velký. No, pohodě. Posuneme se zase lehce. Takže oni šli lovit ten Finrod s tím Maglorem a s tím Maenrosem a ono je to jako omrzelo, takže se vlastně rozešli a ten Finrod se tak toulal v té oblasti toho Osiriandu, že jo? Protože jak jsem říkal, ta řeka Talos, tak to je jedna z těch 7 osirianských řek a koho tam nenašel, teda Finrod, když byla noc, tak slyšel zpěv. Někoho slyšel zpívat a hrát na harfu. Takže a viděl oheň hlavně. Takhle vlastně poprvé spatřil, že viděl v lese nějaký světýlko. Takže tam šel, ale nekonfrontoval je, jenom pozoroval a počkal, až usnou. Okay. A potom usnuli. Trošku divný. Trochu divný, veď? Co hodil do pití. Potom usnuli. Finrod se slíknul. Ne. Potom teda usnuli a on jim začal hrát na tu harfu a zpívat. Což znamená, že oni usnuli a on je nechal usnout, aby je zase zbudil. Jakože. A já teda teďko přečtu jednu pasáž ze Silmarillionu, která to popisuje. A ještě nutno tady podotknout, že Finrod měl ještě jedno jméno, to je Felagund,
a tady je nazývaný právě Felagund. Takže aby tomu dali trpaslíci tohle jméno. Lidé se probouzeli a naslouchali Felagundovi, jak hrál na harfu a zpíval, a každý si myslel, že je v nějakém krásném snu, až si všiml, že vedle něho bdí i jeho druhové. Pro krásu té hudby a v úžasu nad tou písní však nepromluvili a ani se nepohnuli, dokud Felagund hrál. Ve slovech elfského krále byla moudrost a srdce, která mu naslouchala, moudřela, neboť to, o čem zpíval, stvoření Ardy a blaženost Amanu za stíny moře, jim před očima vyvstávalo jako jasná vidění a jeho elfský jazyk si jejich mysl vykládala podle schopností každého z nich. Proto nazvali lidé ve svém jazyce krále Felagunda, s nímž se setkali jako s prvním ze všech Eldar, Nóm, totiž moudrost, a jeho lid po něm nazvali Nómin, moudří. Zprvu dokonce věřili, že je Felagund jedním z Valar, o nichž slyšeli pověsti, že bydlí na dalekém západě, a to byl, jak tvrdí někteří, důvod jejich putování. Ale Felagund mezi nimi zůstal a učil je pravému poznání a oni si ho zamilovali, přijali ho za svého pána a od té doby byli vždy věrni Finarfinovu domu. Tak. Hezká pasáž. Moc pěkná za mě. Co za tebe? Sure. Jo. Dobrý vtip. Hezký. Takže je to zajímavý. Ještě jsem teda měl zmínit, že vlastně oni chodili po takových skupinkách do toho jak holky chodí na záchody. Přesně, tak oni takhle chodili. Jsou věci, které jako furt nechápu. To je nějaký jako nerozluštěný fenomén, no. A to bude určitě jako nějaký jako sociologický jako na to termín. Ale to je hrozně hustý, jako celkově prostě. Čas holky jsou úplně hustý a můžu jenom sedět a pozorovat. Ne jako tou creepitou. Hlavně nechceš mít skupinu 7 holek a nechceš mít restauraci a jedný přestane chutnat ta polívka. Protože najednou všem přestane chutnat ta polívka. I když snědli už třeba 3/4. I když už snědli a předtím si chválili, jak je to výborné. No, mě už to taky jako moc nejede teďko. Jo, já jsem taky to chtěla říct, jenom jsem se to styděla. Moc mi to nechutná, ta polívka. To je zajímavý, no. Ale tak jako, actually, ještě bych, tohle to nechápu, ale s těma záchodama bych to třeba chápal, že je to kvůli nějaký třeba bezpečnosti. Mm-hmm. Jakože se bojí, že tam bude nějaký jako... U tebe doma. Ne, asi. Že tam bude nějaký úchylák. No. Finrod. Felagund. No. A je to trochu úchyl. Že to... jako čekal, až usne. Aby je zbudil. A nebo on je takový jako, spíš jako takový hajzlíček, že jako čeká, až usne, aby je hnedka probudil. Chudáci unavený, ty ušli kolik mil. Usneš, ale. Už spíš? Ne, jo, to zbožňuji. Spíš? Zbožňuji, spíš. A co pak jako? Co, už ne? Aha, já jsem nevěděl, že jsi spal. Spíš? Tak odpověz. Řekni, jestli jo nebo ne. Jo, spím. Teď nespíš. Teď mi odpovídáš. Vstávej. No, takže nějak takhle to tam vypadalo. A tohle chování taky to bych jako k jednomu pohlaví přiřadil spíš. K jakýmu? No přijeme, že to dělá ženský jenom. Jako tohle spíš? No. Já bych ti to neudělal. Když ti to já taky ne, jako, tak se kouknu a vidím ne, jako když ten člověk jako... Chrápe. Ne, asi. Myslíte, že spí? Teče mu slina. Tak. Ne, asi. Kámo, ty spíš? Má takhle to tričko vyhrnutý. To je takový ten afternoon nap po škole, kdy se probudíš, tyjo. Mně to nepomáhá, ale já bych se bez toho taky zastat, jako já jsem zničený ještě víc. Já jsem ještě jako víc zesláblej a je to šílenost. Jako... Okay. Patová situace. Je to patovka. Protože prostě jako já přijdu domů z té školy, jsem totálně zničený, já nemůžu fungovat bez toho spánku, prostě nedokážu dělat nic. A říkám si, OK, hodinka 2 to zlepší. Nezlepší, no. Ne, ještě to zhorší, jako, ale jak ještě to může být horší? A tak to je stejný jako ono, podle mě je to nějak jako dokázaný, že jsou nějaký, když spíš třeba 7 hodin, tak je to lepší, než spíš třeba 9 hodin. Já si pamatuju, že ještě... Protože jako končí ty cykly toho spánku a je lepší, když skončíš v jednom cyklu toho spánku, i když těch cyklů je jako dohromady míň, než když se probudíš v půlce cyklu.
třeba 7 let nazpátek jsem v nějakém videu od Nayfakea to bylo podle mě, on dělal takový to, víte že? A tohle mi utkvělo v paměti, že prej je lepší, že jo, jsi naučený jakože 8 hodin denně, Ano. super, ale prej by to mělo být rozdělený na dvakrát, takže jako 2x4 hodiny denně. Spánek, nevím, jako jak bys to chtěl dělat, ale zajímavý, nikdy jsem neskoušel. Taky ne. No, každopádně. A to je fakt pravda, s tím spíš. No. To je vtipný, no. Napíše ti holka, spíš? Tak mi napiš, tak mě ignoruj. A pak máš 300 hovorů a jenom to takhle vypíráš. To se mi nikdy nestalo. To se ti nikdy. Jaj. No mně se to actually nikdy nestalo, takže za to jsem rád. To je šťastný člověk. To jsem šťastný člověk, no. Každopádně, pojďme k tomu zpátky. Stejně jako holky, tak chodili prostě do toho Belerandu po skupinkách. A právě tahle ta skupinka, to byli vlastně Beorovci. Beorův. On byl vlastně první, jo, přihláskovaný Tak, výborně. Beorovci. No a teda ten jejich velitel se jmenoval Beor, starý, se mu říkalo, protože se dožil jako dlouhého věku. A právě, no třeba 90. Což je jako hodně, že jo, docela na člověka. Ještě po tom, co jako takhle cestuješ, jsi vlastně jako ta medicína, taky jako když začneš kejchat, tak jako je po tobě už vlastně jako. Ano, to musí. No a to byla teda ta první skupinka, co se tam dostala. A oni si ho teda zamilovali, že jo, jak to je tam popisovaný. A přijde mi zajímavý, že vlastně on byl první z těch, kteří byli na tom západě, v tom Valinoru, tak první, který se s nima potkal. A Beor starý. Ne, ten Finrod. Promiň. S tím Beorem, jo. Ale jako, jo, to jsme se jenom nepochopili. No a je právě zajímavý, jak o něm mluví jako o Valovi, že jako jedním z Valar. Že předtím sice takhle už viděli... Takhle se to skloňuje? O Valovi? No, jeden Vala. Jo, Valar, ty Valar je ten Vala. Ta Valie, ty Valiér. Jako ženy. No a přijde mi právě zajímavý, abych dokončil tu myšlenku, že předtím vlastně už je učili ty Avary, ty temní elfové, kteří nikdy neodešli od toho jezera. Víš? Kuivienen, jak jsem říkal. Ale teďko viděli ty elfy, kteří vlastně byli na tom západě, naučili se prostě spoustě cool věcem a připadali jim jak bozy. I oproti jako jiným elfům. Ale vlastně jako začínali stejně, ale ty absolutně jako naplnili ten svůj potenciál, že jo, tyhle ty elfové. Ty, co jsou v tom Beleriandu. Takže je zajímavý, jak vlastně takhle nepřímo tam dává Tolkien to srovnání těch elfů, jak vlastně byli dost nevyvinutý, že jo. Díky vlastně té percepci těch lidí. Mám rád. Jak je vnímali. Skvělá. No, takže... A nikdy by mi to nenapadlo, víš, že to budu mít rád. No, tak to je dobrý, že jako to vyšlo. Jo, to super, ne? Baví mě to dost. No, bych si někdy chtěl přečíst to Dunu od Herberta. Já teďka od Herberta čtu úplně úžasnou knížku. Hellstromův úl se to jmenuje, doporučuji. Okay. Ještě jsem to nedočetl, já to mám jako do školy, protože my jsme si měli vybrat nějakou knížku, kde jako politický systém je vidět. A že jo, utopisté jako George Orwell byly hnedka vybraný. Jmenuje bylo jako 1984 a Farma zbírat. To jsou klasiky, jako tím víš co prostě to. Tak jsem sáhl doma Hellstromův úl a je to mega crazy. Kámo, borec má prostě jako úl pro lidi, kámo, a funguje to tam jako vlečit úlu. A to je jedno, ale doporučuji. Jo? Fakt mega dobrý. Jako Herbert je to dobrý název. Hellstromův úl. Jo. To je super. A jak se to píše? Jako Hellil? Stromův? Jo, podle mě tam jsou 2 Lka a strom. Hellstromův. Jako STROM? Jo. Ok. Kouknu na to potom. Mám to tady u sebe, když taky to nemůžu počít, protože to potřebuji dočíst, abych už to mohl to dodělat. Ale... Já tady mám strašně četby do školy taky. Jako Hobbit šel strašně stranou. Jako Hobbit je třeba teďka na posledním místě. Ale to není kvůli tomu, že bys měl moc četby. Opravdu je. Jo? Dobře, tak jo. Třeba se někdy dočkáme, že dočteš aspoň toho. Ale Hobbit je jako za mě, z mého skromného názoru nejslabší knížka.
Taky to nemusím Škoda, že číst jsem moc začal. často. Jako. No tak je to jako takový, To mám- že vyšlo to jako první, že jo. Jo, ne, ale tam jsou jako část, jako hádanky ve tmě to bylo. Já jsem to měl přečtený za 10 minut. Hádanky ve tmě je skvělá kapitola. To se četlo tak dobře, ale pak je tam kapitola potom asi jako kámo, tak to Jaká kapitola? nevím, prostě, ale Jo. už to není ono, jako tam to hrozně to skáče, jsou tam Ale i skvělá Výkyvy byla s těma jako- skopová pečeně. To je s Vildou, s Bertou. To byl s Tomem. začátek a to byla Jo, strašná to je sranda. druhá To je zase kapitola. ono, jako, no, ten se tak tam střídá, jedna kapitola dobrá, druhá špatná. Drž hubu, teď já nemluvím. A to je ve filmu teda? Jo, a je to actually jako sfilmovaný dost podobně. Je tam trochu rozdíl v tom vlastně, jak pochytají ty trpaslíky. A on potom, že jo, Gandalf s nima v té knížce mluví, jakože imituje jejich hlasy a hádá se s nima, že jo, jako, aby vlastně je stihlo to slunce a oni skameněli. A takhle to úplně není, on je zdržuje Bilbo ve filmu. Aha. A potom Gandalf řekne, a teď vás stihne den a rozrazí kámen. Okay. Tou holí, on se rozpadne ten kámen a slunce To je strašný, jako zničí. prostě víš, že nemůže být na sluníčku, že je skameněl, jako to je příšerný. To je vlastně. Fakt nechceš, jako to. Ale actually Sauron v době války o prsten udělal rasu ze skalních obrů, jmenuje se Ologhai, kteří byli odolní, právě byli imunní vůči sluníčku. A musíme se posunout, ať to stihneme. Beorovci. Takže Belrovci. A oni mu teda jako slíbili věrnost Finarfinově domě, což jo, Finarfin, jak už jsem říkal, tak byl táta toho Finroda. A co jsem to chtěl teď jsem ztratil myšlenku, počkat, pardon. Jo, ještě zajímavost, že Morgoth v tu dobu byl docela dost slabý, protože prohrál hodně důležitých bitev a byl schovaný teda v Angbandu hlavně, ale dokonce sám se vydal hledat ty lidi a snažil se jako získat na svou stranu. To v tu dobu. Já vím, že to Cože? chtěl, no. Že je mi jasný, že to chtěl on zrovna. No a vyšlo mu to ale u strašně malého zlomku lidí. Čekal, že to bude snazší, že jo, jejich vůle bude mnohem slabší, bude mnohem lehčí jako obalamutit než elfy, ale bál se hodně té narůstající moci Eldar, protože fakt v tom Beleriandu v tuhle dobu byly království úplně na celém tom území toho Beleriandu. Takže jich jenom pár takhle vlastně skorumpoval. Jak se řekne? Skorumpoval corrupted? Je, že jo, ne? Je. Takže jenom pár jich takhle skorumpoval a to byly vlastně jako východňané a je ten nejznámější, ten je potom důležitý v budoucnosti. To máš načtený v angličtině tohle? Co? Já to čtu webobojem, no. A ten se jmenuje Ulfang a po tomhle týpkovi se o nich mluvilo jako o Ulfangovcích, o těch jako zrádcích mezi lidmi. No ale oni teda jako byli spokojení, ale byli v tom Osiriandu a tam sídlili ty zelení elfové, ty přišli vlastně v první bitvě o svého krále Denethora, od té doby vlastně už nechtěli mít krále, byli to takový pacifisti mezi elfama a oni je tam nechtěli, ale zároveň, protože to byli kámoši Finrodanovi, což byl jako mnohem větší týpek než oni, takže řekli jako, jestli by Kuba jako... Angel. Cože? Kuba Angel. Kuba Angel to byl úplnej. Tak řekl, jestli by je odvedl někam, že jako je nechtějí v téhletý zemi. No a teda oni se dohodli teda, že jo, a přesunuli se do země Amroda a Amrase. To byly další dva Fëanorovy synové. Amrot a Mamlas. Amrod. To je actually... To mě přesně, jako já to čtu, už ty jména jako mám úplně zakořeněný v hlavě a vůbec by mě tohle nenapadlo. Ale jak jsi řekl Fingolín, jo, Amrod a Mamlas, Fingogay. Fingolfin. Fingolfin je dobře. Fingolín. Fingolfin je dobře a Fingon. A Fingon, že z toho vznikl Fingogay. Já takhle furt mám u nějakých postav, prostě já už jako u některých nevím, jak to je, to opravdu, protože asi nějakou přezdívku pro ně udělám a to mi zůstane. A tak aspoň si jako pamatuješ, co udělali, nebo takhle, když si vytvoříš tu přezdívku. Jako asi. Můžeš to brát jako mimo technickou pomůcku fungující. Já potřebuju, no.
No každopádně tak on byl jako OK, v klidu, jo, zelení elfíčci, osyrianští, v klidu, pojďte. A přesunul je právě jako do země Amroda a Amrase, kde v tu dobu vlastně byly jako planiny, nikdo tam moc nebyl a bylo to mezi dvouma řekama na východě Beleriandu a byl to Kelon, řeka Kelon a Gelion a to území se pojmenovalo Estolat, jo, na jih od lesu Nan Elmoth. A Estolat znamená v elfštině tábořiště. Mm-hmm. Tak to je už na začátku jsem tady na to koukal, když mapa Beleriandu, no. Východ, severovýchod actually. Rerir. To je hrozně špatný slovo. Já to nemůžu vyslovit s tím, jak jako s mou logopedickou vadou, tak já to fakt nemůžu vyslovit. Mně přijde, že tam je hrozně erek na to. Jako, to slovo má 5 písmen a jsou tam 3 erka. Ale když se, jak posluchači, tak diváci, tak Tádo, když se podíváte na mapu, nebo na jména Tolkiena, on zbožňuje písmeno R. Já nevím, Maedhros, Maglor, Feanor, Finarfin, ve všem je Erko. J.R.R. Jo, tam něco to. Ronald. Reuel. To je dobrý jméno. Reuel. Se to špatně říká. Mě actually, když to speluju jako J.R.R., tak se vždycky tam jako... Tak dobrý, v pohodě. Jeden z 5 případů, když to mám říct, tak vždycky zakoktám. No. Takže se usídlili v tom Estoladu a oni actually jako hlavně nebyli happy, protože tam byly krásný stromy a oni je káceli. Dělali si z toho jako věci. Což jako chápu teda, že jako byli upset ohledně tohohle. No ale potom přišli další tahle skupinka a ta se jmenovala Haladin se to píše. A jo, ještě možná důležitý je, že po roce, on s ním 1 rok, ten Finrod byl s tím Beorovým rodem a potom už potřeboval se vrátit do svý říše a on ho Beor prosil, ať neodchází a nakonec se domluvili, že půjde s ním. No a právě v tu dobu a sloužil mu vlastně do konce života. Ale nesloužil jako nějaký panoš, byl to prostě jako velice vážený týpek. A vlastně to jméno Beor dostal v tu chvíli. Do té doby se jmenoval Balan. Jo, ten Beor. A Beor znamená elský vazal. Takže byl pojmenovaný vazal a po něm se jmenuje vlastně celý ten rod, Beorův rod. No a vládu nad tím svým lidem potom svěřil tomu svému synovi, který se jmenoval Baran. Baran? Takže to ani jako asi není moc důležitý tyhle jména, protože je jako fakt jedna kapitola, já nevím, jestli je to příchod lidí na západ, ale tam fakt je jako tohle byl syn tohohle a tohle byl syn tohohle a ten si vzal tuhle, což byla dcera tohohle. A to je fakt na jednu stránku, jako jenom takhle, jako ta genealogie. A je to jako zajímavý. Která knížka se ti četla nejlíp? Jako bavila nebo četla nejlíp? Jako čte se nejlíp Hobbit, jako je to nejlehčí jako na čtení. OK, tak která tě bavila nejvíc? Jo. Já zbožňuji nedokončený příběhy. Okay. Úplně to miluju, protože tam je prostě ode všeho něco. Od vlastně 1. věku, tam máš dva příběhy, potom máš v 2. věku o Númenoru, toho spousta. Vlastně nejvíc informací o Númenoru je v téhle knížce. Je tam příběh o Aldarionovi a Erendis. Aldarion to byl 5. nebo 6. král Númenoru, musel bych si to odpočítat. Počkej. Prostě jeden z těch prvních. Počkej. Elros, Vardamir, Amandil, Elendil, Amandil. Amandil, Elendil, Meneldur, Aldarion. Takže 6. byl. Byl to 6. král a taky zajímavý příběh, nikde jinde nezveřejněný do té doby. A pak je tam o 3. věku, zase jsou tam příběhy o nějaký jako backstories o Hobbitovi, jak vlastně jako vznikla ta výprava, koho to napadlo, že vznikne ta výprava. Potom je tam ohledně vlastně černých jezdců, ohledně Nazgulu, když hledali prsten, když Frodo vlastně se snažil dostat do hůrky, jak se o něm dozvěděli a tak.
Potom je tam pohroma na Kosacových polích, to když vlastně Isildur, ten, co usekl, že jo, ten prsten, Jo, teda ten prst s prstenem Sauronovi. Horimír. Cože? Horimír. Já mám spojený s Horimírem, protože v prstenech moci. On je, Jo, on měl toho takhle, jo. koníka. Jo, jak se jmenuje? Bron. Na B. Berek. No a on potom byl přepaden a zabit u Kosacových polí, tak to je tam taky popsaný. Na smícháči. Totálně, ale fakt jako ho jumpli. A potom, co tam ještě? Jo, a potom jsou tam dodatky, a to je strašně zajímavé. Je tam o Istári, o těch jako čarodějích. Je tam o Palantýrech, což jsou bydoucí kameny. Vím. O tom víme. Ty vole, já už toho vím docela A dost, dobrý. o Druadanech, což jsou strašně cool jako týpci. To nevíš. O tom jsme se nebavili, takže možná, ne, ani jsem to nezmiňoval, podle mě. A má to asi 500 stránek, je to docela obsáhlý, ale je to strašně skvělý. Je to jako fakt zábavný a nemusíš to prostě číst celý, ale jenom jako nějaký příběh, co tě baví, ale je to prostě strašně zábavný. Yeah. No, tak každopádně. Nevím, jak dlouho natáčíme. Už bychom podle mě, no. Brzy po nich teda, nebo brzy, třeba řekněme rok, 2 po nich, po těch Belorovcích, ty už byli v tom Estoladu, tak přišel ten lid Haladin a to už byly jako fakt naštvaný ty Asyriančtí a byli jako jděte pryč a útočili na ně normálně. A ten lid Haladin, ten byl Běž jako... pryč. Tak, přesně, OK. Ten lid Haladin byl taky takový pacifistický, takže oni utekli na sever od Osiriandu do území, které se jmenuje Thargelion. Je to teda vlastně mezi Gelionem, Askarem a jezerem Helevorn. A Eret Luin. Je to takhle jako takovej obdélníček to je, jo. Což byla země Karantýra. Karantýr to je taky jeden syn z Fëanorců, ale mu to jako nevadilo. On s tím byl v pohodě. No, takže přišli tyhle ty Haladin a pak je ještě jeden a poslední důležitý rod, který je vlastně potom důležitý i pro další vývoj i s Morgotem a takhle. A to je rod Maracha. Marachův rod. Marachův lid. Okay. A ten přišel o rok později, byli nejpočetnější a byli dost bojovní. A přišli zase stejnou cestou, takže překročili Eret Luin, neboli Modré hory v oblasti toho Osiriandu. A těch se ty zelení elfové Osirianští už báli. Takže je vlastně jako nějakým způsobem vůbec nekonfrontovali. A když se dozvěděli teda o tom, že ten Belruf rod je v Estoladu, tak se usídlili, teď nevím kde vlastně, po cestě přes trpasičí silnici jeho východně od něj. A mezi těma skupinama vládlo veliké přátelství. To je hezké. No a zajímavý, že potom ten Finrod tam tahal za tím druhým lidem a Tany. Spoustu dalších elfů, byla to taková atrakce trochu. Protože je to jako vlastně, že jo, strašně zvláštní, že nová jako rasa. Do té doby vlastně byli trpaslíci, že jo. A teďko zase po spoustě letech někdo další. No a zajímavé, že je pojmenovali Edain a tohleto označení Edain, tak je pouze pro tyhle ty 3 rody. Dobře. Pro rod Haladin, pro rod Belruf a pro rod Marachův. Tak. Budu zkoušet Movember tenhle rok. Jo? Tenhle měsíc. No. Podle mě to nebude vypadat dobře, ale chci to zkusit. Zkus to. Tak včera to začalo. Tak to je. Já vím, už jako. No. A teda jako ještě, abych to dokončil, tak Fingolín, to byl vlastně jako velekrál všech elfů, tak tam poslal jako teda posly na uvítanou a spousta těch lidí mu vešlo do služeb. Například i syn toho Maracha, toho vlastně jako velitele toho nejpočetnějšího rodu,
Ten se jmenoval ne Marach, ale Malach. A sloužil u něj 14 let, naučil se elské řeči a přejmenoval se na Aradana. Přesta bitvou Termopil, teďka bych to strašně pustil. Jo? Jak jsi Extrémně. na to vzpomněl? Jen tak asi. Okay. Mám hodně random jako myšlenkový pochody. Ty řekneš posel a já se vybavím prostě scénu, jak tam přišel ten perský posel, že jo, a ubředil jako, že jo. Nemůžeš ublizovat poslům. Ani jako řeckým, ani. Ale můžeš. Jsem si, můžeš. Když mu urážíš ženskou. Jasně. A celý jako lid. To je skvělá scéna. To je taky dobrý. taková jako, jak je v Pánovi prstenů You Shall Not Pass. Tak stejný jako vibe. This is Sparta, tak to je taky jako, že lidi to znají, i když ten film neviděli. Jo. Že je taková jako jako, fakt tak a to je tak kultovní scéna, jakože vlastně z toho jeho jako kopu se stal prostě pojem normálně, jako máš prostě spartianský kick, kámo. No. Není to pušky kůž, ale je to Spartan, což je hustý, jako. Je to cool, je to zajímavé. A přemýšlel jsem, jestli Peršani, jako, protože ono hrál Černoch, že jo. A nevím, jestli Peršan mi úplně jako... Nevím. Upřímně fakt nevím. To se máme podívám, jak vypadají Podívej Peršani. se. No. A já jsem si představil... Každopádně. To by bylo. Peršané. Teď jsme se pobavili vlastně teda o tom, jak sem přišli a pro nás budou důležitý jenom tyhle ty 3 velký rody. Ještě důležitý je, že ten Marachův lid a ten jsem se zasekl teď. Belrův rod zůstal pojmenovaný jako Belrův rod. Ale ten lid Haladin i lid Marachův se potom přejmenoval podle důležitějších vlastně lidí z toho rodu. A právě o tom, posloucháš je? Poslouchám tě. A právě o tom se budeme bavit v naší bonusovce. Mm-hmm. Pokom se ten lid Haladin, to byli ty pacifisti, kteří se přesunuli do toho Targaryonu, pokom se přejmenovali, protože potom se jmenoval ten lid Halethin po ženské, která se jmenovala Haleth. Jsem čekal nějakou takovou reakci upřímně. A jak se to vlastně stalo, protože ta story je velice cool a bude to super bonusovka, která vlastně přímo zase navazuje na to, co jsme si říkali Musím tady. si skočit pro pápu. Takže se napapáš a vidíme se na Hero. Jo, mějte se. Takže děkujeme, že jste, kdo to dokoukal, tak za to vám děkujeme. My jsme Kronika Středozemě. Musíme někde třeba v polovině dílu být jakože. A když už jste se dostali sem, tak nezapomeňte dát odběr, like a zvoneček, aby vám neuniklo další videjko. Myslím si, že půlka epizody už by si zasloužila like a zvoneček. Okay. No každopádně. Ne, ale mě to fakt baví. Jako já jsem teďka třeba, jak vyšly ty Prsteny moci, ty naše epizody, já jsem je viděl třeba 3krát. Já prostě na to koukal jako před spaním, úplně jsem byl jako nějaký narcistický momentíček. Ale ty, co vyšly teďka v pondělí, jsem se ještě nepouštěl. Já jsem to nestihl, já jsem měl strašně do školy taky. Nebo já jsem viděl, když jsem dělal ty kapitoly tam na YouTube, tak jsem, ale proklikával jsem to. No, takže super. Jo. Máme to a vidíme se teda na Hero a povíme si něco o lidu. No, já nevím, jak se to ani o lidu Haleth. Asi. Haleth. Já nevím, jak to vlastně asi mám ani. Máš rád house? House? Jako muziku? Jo, takhle. No, jako v pohodě. Nevajbuješ v zaře, když jdeš? Ne. OK, tak to nemáš rád. OK, tak yes. Jo. Takže vám moc děkujeme za podporu veškerou. Na všechno je odkaz v popisku. Děkujeme moc za všechno. Už díky vám máme i na ty rohlíky. Kámo, už na hodně rohlíků. Na hodně rohlíků. Už se s tím dá vyžít, jako, kdybych jsem si kupoval jenom rohlíky. Asi jo. Tak jo, takže děkujeme a vidíme se. Čau. Ahoj.